českého reprezentanta, kterým je Aleš Opatrný. Aleši, jaký je tento kurz ve vašich očích právě dnes? Tak je to kurz odpovídajícímu Grand Prix, protože je to určitě dostatečně těžký parkour, dlouhý, technický a jak už jsme viděli teďko u španělského stavitele, že vždycky ke konci parkouru malinko přitvrdí a to je znát i tady na tom parkouru. Hodně se mluví o účasti na letošní olympiádě v Tokiu. Myslíte si, že to je pro vás třeba do budoucna velká výhoda to, že jsme mohli mít tohoto stavitele právě zde v Praze na takto velkých závodech? Tak jak jsem zmiňoval na tiskové konferenci, ty první dva dny stavěl docela jednoduše, ale jak v poháru, tak včera v té 150. i dneska si myslím, že se všichni, kdo jsme tady, můžeme z toho trochu poučit, protože říkám, jsou tady takové vychytávky, které jsem já ani sám v kariéře ještě moc nezažil. Takže jsem opravdu rád, že tady dneska nebo tento víkend byl a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, hlavně pro nás, aby jsme zůstali my, naše koně zdraví a do Tokia jsme udělali v té nejlepší formě. Zmiňoval jste nějaké vychytávky, můžeme se podívat konkrétně i na tento kurz, co přesně jste tedy tím myslel a co přesně si myslíte, že by mohlo udělat problém dnes v tomto startovním poli v 62. dostartovat? Parkour začíná jednotlivým skokem na jednice, potom takové další cválání na dvojku, tady na Rolls Royce, pak je trochu kratší 7 svalovej, na bílý velký obse, docela skoro do pravého úhle, tam před VIPem je takový ten bílý plot, ten přijde opravdu hodně rychle. Pak opravdu rychle hnedka přijde hodně velký příkop, plynulý 6 svalových na zelený obse, ale ten koně neskáčou úplně dobře, protože jak to jsou trošku světle zelené klády, jednobarevné, tak na tomhle skoku je celý víkend dostatečně chyb. Pak je trošku takový malý odech, delší cválání, vracíme se tady na kombinaci kolmák-kolmák, která si myslím, že je postavená na dobré vzdálenosti, pěkně daleko od sebe ty dva kolmáky, ale to byl přesně plán toho stavitele, protože potom jedeme na oxe, všechny chvisty tým, kde ty tři svalové jsou podle mě hodně krátké, takže tamto jestli budou muset to vyjezdit. Potom další taková vychytávka se pokračuje na oblouku na 7 dlouhých svalových na kolmách 160 vysokých s bazénkem na protilehlé straně a díky tomu, že tady budeme muset na obce 3 svalové brzdy, tak těch 7 bude opravdu dlouhý. Myslím si, že i spousta lidí tam bude dělat i možná 8 svalových. Pak se točí na trojskok, na GAT banku. 2 svalové, 1 svalový, to C-čko z parkouru bych řekl, že to je možná nejvyšší parkour, nejvyšší skok celého kurzu, co se týče obsédu. Pak pokračujeme 6 svalových, asi pravděpodobně trochu kratších a je to určitě nejvyšší kolmý skok zase tohohle kurzu, ten podle mého má tak 165 cm. A pak se tady točí na poslední linii, zase triple bar, dlouhých 5 svalových, myslím si, že i pár lidí možná bude dělat 6. A tady po Prague playoffs s kolmém skoku je ještě takových 6 svalových k tomu poslednímu a jak už jsme viděli v poháru národů, tak ty koně úplně neskáčou s největší jistotou směrem proti VIP, takže tam ještě člověk musí doufat a přežít na poslední skok. Takže teď jsme důkladně si prošli kurz tohoto parkouru pro velkou cenu. Šel jste 2 čistá kola v poháru národů. Jaké je cíle dnes Forever? Tak Forever jsem jezdil včera už trošku drezurně, dneska i včera už trošku poskakoval, takže myslím si, že momentálně v dobré kondici a určitě ty dvě kola, nebo pocitově ty dvě kola na něm bych nežil. Necítil bych na něm nějakou únavu, takže doufám, že budeme ve stejné formě, jako jsme byli v pátek, ale tento parkour se taky s pátkem nedá srovnat. Tenhle je určitě o stupeň těžší než páteční pohár národů. Tak třeba to bude třetí vítězství v řadě. Budeme přát a budeme tady držet palce.
moc krát děkuju a samozřejmě se o to pokusím nejen já, ale zbylá pětka z českého týmu. Děkujeme moc. To byl Aleš Opatrný. Tak, dámy a pánové, ještě jednou tady člen další českého národního týmu, tentokrát Ondřej Zvára, který v Poháru národů v pátečním také velmi dobře reprezentoval náš tým a naši Českou republiku s Čentovánem. Kterého koně jste vybral dnes do závěrečné Grand Prix? Tak, já půjdu s Klimerem. Klimer je vlastně taky kvalifikovaný olympiáda, takže se snažím těšit co nejvíc těch těžších a kvalitních parků. Potom, co jsem si myslel, že bylo světla předvedl v Orla minoré v Poháru národů, tak vlastně jsme pokračili sem, až jsem vypadl, jaký skákal výborně, tak doufám, že je dobře připravený. Která část parkouru je pro vás takovou tu nejobtížnější? A já myslím, že celý ten parkour je dost obtížný, je opravdu dědíčky, že nechci se soustředit, ale myslím, že to všechno pořádně začne až pokud sedmičky. Opravdu to, že mi trošku vychtá, že bych si musel dát pozor na každý celý skok. Takže pro mě to podle mě začne až pokud sedmičky. A jak vy vnímáte tu možnost, že máme zde olympijského stavitele Santiago Varelu, že můžeme zkusit, co vlastně může předvést v Tokiu? Super. To nejlepší, co nás vlastně může potkat, takže já jsem to hrozně těšný a on má velmi specifický rukopis, jak jsem říkal, já jsem ho zase tolikrát nepotkal, takže jsem si úplně nebyl schopný spojit jeho parkoury, ale jsem to strašně rád, že se to povedlo, protože tohle je určitě jedna ze zkušeností, která je nevymazatelná. Budeme vám držet palce, ať se daří co nejlepší. Děkuji, hezky. To byl Ondřej Zvára, já už předávám slovo mému kolegovi. Miguel, your time. Well, hello, good afternoon, ladies and gentlemen. We are now 11 minutes away to start the Grand Prix. The riders have already walked the Grand Prix. We got the chance to listen to Czech riders. I'm sorry, I don't understand Czech, so, but I can guess they were talking about all the difficulties they found out. And that's probably more about the same what I'm going to ask David Simpson. David, you were here last year for the Grand Prix. You had one time fault on each round of the Grand Prix. Well, can you make any kind of comparison between Uliano's Grand Prix last year and Santi's this? Yeah, no, it's a brilliant course. Santi's done an incredible job all week this year. It's a year ago, so I don't remember so much from the course last year. But just that the tempo was a little bit short. Yeah, I don't think too many other people found it short. My horse was just maybe a bit slow. Hopefully it's faster today. But yeah, you got them to get a little bit more on the rim. Yeah, I spent a year trying to get faster. Hopefully it's worked. Very well. So what do you expect? Well, you last again, right? Yeah, being last to go, it gives you an advantage. You get to see all the options in the course. You get to see where you can save a little bit of time. It's helpful and try and stay focused and organized. So you have a few distances in the first round of the Grand Prix. Not so many turns where you can get that going and save a little bit of time. What do you think about the difficulties? It's very clever. 1-2, there's a bit of time there, but okay, you don't want to rush your horse in the early part of the course, and you want to set up for that first line, 2-3, and that also leads you in 3-4. There's a nice 8 there to the V team gate, and you want to make sure your horse doesn't rush on that 8. It's very balanced. After fence 6, around the double verticals, there's quite a bit of time there, but obviously you don't want to be. You've just jumped the water two fences before. You want to make sure everything is back balanced and your horse is concentrating, but at the same time without wasting too much time. No, it's very clever. Very well. Well, thank you very much and good luck. Thank you. Dámy a pánové, toto byl ještě David Simpson, který reprezentuje zde v Praze Irsko a ohlížel se trošičku zpět do minulého roku, kde v Praze stavil tento parkour Uliano Vezzani. Ke mně se dostala informace, že stanovený čas pro tento parkour Velké ceny dnes je 83 sekund, takže uvidíme, zda to bude jedna z dalších překážek pro všechny účastněné. 62 bude startovat za pár okamžiků. Thank you.
Well, hello again. I'm here with Santiago Varela, our course designer of this week, who will be also in the Olympic Games in Tokyo. Santi, what do you think about this course? We heard already a few riders talking about the course, but what's your feeling? How difficult will it be for the riders? It should be difficult enough. It's a long course with some tests relevant, and I think that they need to keep the attention until the end. And I expect that your horses will jump very well. But it's enough course for the first round. Yeah, because they will have to go over two rounds, isn't it? Is there a lot of difference between the first and the second? Did you use different kind of strategies for both rounds? No, in the second round, always you need to talk about the speed also. And after 14 fences on the first, 9 fences on the second, with the speed, it will be also interesting test to see the horses, no? Today is a little bit more warm, and this also will affect the horses. But I expect that they will jump well both rounds. Okay, one last question. All the material we can see that there are very beautiful fences. What, in the technical point of view, what do you think about this Czech company jump off about the fences they brought here to the Czech equestrian team Prague Arena? The fences are very nice, very usable. They are for table fences, all of them, and I like them. The committee did a super great job on that, and I am very happy. If something is wrong, it's my mistake. No. We cannot find the excuse. Sometimes the people that make the decision, which is the co-designer, need to understand that we are with the eyes closed, but in this case, there is not any to say about the fences, and it's a qualifier competition for Tokyo that have all the requirements inside, and that's it. And they make a lot of clear rounds, or few clear rounds. It's just because this is the sport. That's it. Thank you very much, and have a good Grand Prix.